Je rána. No to je ale rána. A co Bártová? Inu, to víte. A nepřihlásila se ještě žádná kvůli tomu vysvobození? To je dneska ale krásně. Jsem to dobře při slově. Ano, slečno, račte dál, račíte dál nebo posedíte venku, podle toho, jak se vám líbí. Jarabáčko a restaurace vám poskytne občerstvení tu i tam. Horké párky, studené pivo, no to je naše specialita. Račte si přát, račte si poroučet. Tak já bych si přála jednu tureckou kávu. Aničko, tady pro slečnu jedno kafe. No, co pak se děje? Nemýlím-li se, vy jste paní Bártová. Těší mě. Já jsem Máňa Princeznová a jdu kvůli vysvobození Tondy. Tak to jste vy, Máňo, ale vy jste vyrostla. Ani bych vás nepoznala. Dobrý den. Jsem tu dobře u paní Kanimůry, sestry slavného mistra Habaděje. Beniky, Šáry, Máry, Elce, Pelce. Chviličku strpení, prosím. Beniky, Čáry, Máry, Elce, Pelce. A kde jsem to? Aha, v pekle se s žádným čertem nebavte a jděte rovnou k Luciferovi. S ním potom budete muset o tom vyjednávat a splnit 3 úkoly, jak je psáno ve vyhlášce. A jaké úkoly to budou? A to neví nikdo, ale něco mi našeptává, abyste si sebou vzala štětku na vymetání, rýžový kartáč, rýžovou kaši a kbelík na vodu. Je. A co pak tam s tím budu dělat? To uvidíte. Třeba se vám to bude hodit. Eniky, Beniky, Čáry, Máry, Elce, Pelce. Není lepší na tom světě jako čerto v pekle. Dne v noci přikládají, denně sedí v teple. Co to je? Co to bylo? Co... Dobrý den. Já jsem Máňa a přiletěla jsem na Koštěti. Kde najdu váženého vládce pekel Lucifera? Jo, stojíte před ním, krásná slečno. Buďte nám vítána v pekle. A co si račte přát? Vaše pekelné veličenstvo. Jdu si proto, co jste si neprávem přisvojili. Jdu si pro Toníka Bártu ze Sislova, okres Staré Nohavice. Žádám o jeho vydání bez průtahu a prodlení, neboť mi stydne kafe v troubě a mám jít ještě dneska ke švadleně. Počkat, slečno. Zastavte ten vodopád. My nejsme totiž žádná úschovna ztracených věcí. My jsme peklo. Pěkná je, to je co říct, jeho veličenstvo. Trochu Tondovi i závidím. Tak si už tam nešuškejte a řekněte mi konečně ty 3 úkoly. Ne, to bude, slečno. Tak tedy pozor. 3 úkoly bez prodlení k vyplnění. Tak. Za prvé, vyčistit všechna kamna v pekle. Všechna. Tak, za druhé, vydrhnout podlahu. A za třetí, uvařit čertům čertovskou večeři. Čertovsky dobrou. A já se teď poroučím a přeji vám příjemný pobyt v pekle. Měli jsme ho tady všichni moc rádi. No. Je to hodný hoch. S ním uděláte štěstí. Tak, slečno, tady máte toho vašeho Tondu. No, a já vám přeju šťastnou cestu bez plynu. Tak, moc mě těšilo.
Mějte se tu dobře a nazdar. No, má poklona, ruku líbám. A moje pozdravení paní mámě Bartové.